Přátelé, jsme tady. Jak ten Alda Zapletal vždycky říká, že všechno je lepší než David Černý, tak pokud tohle taky nedělal David Černý, tak to je docela dobrý, neříkám lepší, je to Olomouc. A je tam napsáno revoluce, což sám bych nepřečet, tady to četl jeden člověk, který je dobrý, vynikající, takže ten to přečet, že to je revoluce. Nahoře je R. A je to ze zrezivělých klíčů. A i celé je to rezivé. Takže to byl asi i záměr toho sochaře, nebo který to tady dal, tuto instalaci, aby ty klíče, kterými jsme cinkali na té revoluci 1989, že jsou jako poněkud zrezivělé. Stejně jako je zrezivělý tady ten podstavec. Jo. Takže jsou to písmena revoluce a i ty naše ideály revoluční jsou v prdeli, jako ty klíče a ty zámky starý. Jestli tím chtěl říct, že ta revoluce je zrezivělá, ideály jsou zrezivělý, je to celý jenom v kapitalistickém marazmu. Petra Fialy a jeho pětikolky, tak má samozřejmě svatou pravdu. Tento sochař tohoto objektu uměleckého ve veřejném prostoru, této umělecké instalace. Instalace, je to instalatér takovej. Je to revoluce. Takhle se to lepší trošku zabírá. Tahle revoluce. Vidíte, revoluce, no. Tam to R teďka možná víc vidíte, hele. Teď tam možná to R víc vyniká. E je vidět pěkně, jak erekce, jak erektivní, erektilní dysfunkce, jak ejakulace, jak Ečko, jak extáze. Revoluce. A tady máme Olomouc, no. Takže tak.